A čemu se směje? Na tebe? Ahoj. Ahoj, zlatíčko naše. Tohle je naše druhý zlatíčko. Druhý. A jak se jmenuje to druhý zlatíčko? Tereska. A ty? A koná tatálka. Jo. A Tereska se jmenuje jak dál? Jak? Jako ty, ne? Jako ty. A to je jak? Tereska. No a dál? Ještě jsi Natálka Pokorná. Natálka Pokorná. Tak Tereska je? Taky Pokorná, ne? Ne. Ne? Je Tereska na ní Pokorná. Jo, a jak se teda jmenuje? Andrejka. Andrejka? Jo, to jak se je Andrejka. Jak se jmenuje maminka dál? Adýka. Andrejka a dál? Maminka Adýka. No a dál? Jak? Hen? Hendrichová. A Tereska se jmenuje taky Hendrichová? Ne. A jak teda? Hendrichová taky. A kde bydlíš? Bydlá tam na pantofu. No a ty bydlíš kde? V Praze? Praze nosíš. Tak, správně.